Pokoj a dobro. Asi mnozí známe ten výrok pána Ježíše, když byli v Getsemanské zahradě s učedníkama, jak tam pán Ježíš říká těm apoštolům, bděte a modlete se, abyste nepřišli do pokušení. Bděte a modlete se, abyste nepřišli do pokušení. A když se nad tím člověk pokouší zamyslet, tak to bděte tak jasně, aby neusnuli, aby se na to nevykvajzli, aby jako tak pánu Ježíši bylo úzko a taky chtěl, jako, aby tam byli s ním, aby to nějak ho podpořili jenom tou svou přítomností, jenom tím, že jsou jak zúčastněný toho. Tak to mě napadá, že to je jeden z rozměrů opravdu prožívaného lidství podle Boží vůle, že jsme bdělými v jakémsi souputnictví s lidmi, kteří prožívají nějakou těžkost, bolest a úzkost. Já jsem si dřív jako mladší kněz myslel, že když lidi takhle se mnou mluví, vyhledají mě nebo něco, že chtějí poradit, že jim mám říct nějaké moudro, že očekávají, že já teda jim vnesu světlo do těch jejich životních peripetí. A pak jsem čas od času narážel na to, že ty lidi vlastně jako já jim radím a oni to stejně nějak jako nefunguje, to moje radění. Nebo postupně mi docházelo, že oni sice přicházejí v ty šatičky vnější, to má poraď mi, ale já mám tenhle problém. Takže oni i sami si myslí, že vlastně chtějí poradit, proto přicházejí a říkají, hele, prosím ti, co mám dělat, jak to je, hele, tady se mi stalo tohle, nebo tohle se děje. Ale pak jsem postupně přišel, že oni vlastně potřebují, aby to jenom někomu řekli, aby byl někdo, kdo to ví taky, aby byl někdo, kdo to s nima nese, že na to nejsou prostě sami, že v tom nejsou sami a že vlastně stačí to někdy to jenom to sdílet, jako být s nimi v tom, bdít a modlit se. Jo, tak tohle mě napadlo, ten rozměr služby nebo nějakého naplňování toho našeho poslání podle Boží vůle, že může být buď bdělý a když někomu kolem tebe je těžko, bolavo, bezradno, úzkostno, tak ty v tu chvilku ho od sebe neodstrkuj. Nabídni mu ten čas, nabídni mu úsměv, nabídni mu prostor, nabídni mu tu možnost to říct, sdílet nebo něco. Takže být tím, který je jako jedním z těch tří apoštolů s pánem Ježíšem v Getsemanské zahradě, který neřekne, mě to nezajímá, na mě to je moc těžký, tyhle starosti, říkej to někomu jinému, to já prostě ani nechci radši vědět, no a co já s tím, já to prostě nezměním. A teď zkuste si vybavit, jestli jste nezažili taky takovou situaci, kdy někdo v nějaké té své obavě, úzkosti, bezradnosti, zklamanosti, zraněnosti, takhle jako se to na vás jako sypal a mohlo to mít podobu, že si stěžuje, nebo že chce poradit, nebo že, ale vlastně on potřeboval jenom, aby tam jako někdo s ním byl, aby nebyl v tom sám. A tak takhle mě napadá to, bděte a modlete se, že může mnohokrát být, protože pán Ježíš říká, co jste učinili jednomu z těchto mých nejnepatrnějších, mě jste učinili, anebo neučinili. Takže ty Getsemany kolem nás jsou rozšířené často. A pán Ježíš v osobách těch lidí přichází a říká, bděte a modlete se, buďte se mnou. A to jste nemohli ani hodinu bdít. Jo? Tak tohle jste asi jak čas od času říkám, buď ve střehu, tedy buď bdělý a opravdu nes s těmi lidmi ty věci. Vyslechni to a nemusíš někdy ani nic moc radit nebo nějakým způsobem usměrňovat, ale jenom jako být zúčastněný. A ono to je poznat. Ta duše, ten druhý člověk to pozná, jestli vás to zajímá nebo nezajímá. Jestli jste, jako jestli ho přijímáte v té situaci. Jestli jste pro něj. Jestli jste jako v úvozovkách na jeho straně, když tam nejde o to stranictví, třeba v konfliktu, ale o to, jako ano, máš to těžký. Ano, rozumím ti, jako jsem při tobě. Možná líp. A pak tam ještě modlete se. Já vím, že to bděte a modlete se, abyste nepřišli do pokušení, má ještě jiný aspekt v sobě, ale
Mně tohle teďka napadlo. A ještě modlete se. Jo? A to modlete se je zase, že já přece mám veliký, mocný nástroj, jak těm lidem jako v těch jejich úzkostech, obavách, těžkostech, zklamáních, já nevím, jo, pomoci. A to je modlitba, teď přece prosté. A dostanete, ať se konají modlitby přímluvné, že prosebné, přímluvné, abyste mohli žít pokojný život. Tak prostě já přece mohu být vdělý jako v tom, být s ním, s tím člověkem, no a pak v duchu se za to modlit. Teď jsem zrovna nedávno seděl s jedním člověkem někde a tak jsme se bavili o něčem a bylo to takové v podstatě jako, měl takovouhle těžkost nějakou a já jsem jenom mlčel. Jenom jsem, jako, ale říkal jsem si, buď bdělý, buď přítomný, buď pro něj, je to důležitý nějak. Něco mi v duchu říkalo, modli se za to. A tak, když on mi to říkal, tak já jsem v duchu jsem jim říkal, Pane Ježíši, pomoz mu. Pane Ježíši, posilni ho. Prostě v duchu jsem se modlil za tu situaci, protože tam nebylo co poradit nebo říct. Nebo... A ten člověk jako za chvilku řekl, člověče, jo, teď mi něco došlo, hele, díky moc, strašně, a byl úplně nadšený, jak jsem mu strašně pomohl, a já jsem jenom seděl a koukal jsem na něj a v duchu jsem se modlil. Takže jsem vlastně neudělal jakoby vůbec nic navenek, ale ono to zabralo. Takže to bděte a modlete se, si můžeme takhle oblíct i na ty situace, kdy kolem nás někdo třeba se dožaduje naší pozornosti nebo potřebuje to sdělit nebo si třeba postěžovat nebo hledá nějakou útěchu v tom setkání, tak můžeme jenom to bdít a modlit se. A pak tam ještě, abyste nepřišli do pokušení, a tím pokušením mě napadá, já vím, že to takový dost obvyklý výklad, ale tím pokušením může být právě lhostejnost. Nezájem. Odmítnout toho člověka. Nechtít se babrat s těma jeho těžkostma, starostma. A že vlastně člověk to pokušení může být jako, hele, jako písmu je, buďte plně zájmu o druhého. Jo? Cokoliv jste neudělali jednomu z těchto mých nejnepatrnějších, ani mě jste neudělali, tak tím pokušením by mohlo být to si říkat, no a co, to není moje starost, já nemůžu nic tím celého světa, tak prostě, no, a od sebe odhrnovat ty bolesti, starosti, jo. Takže pak se může stát, že se pohybujeme v nějakém VIP salonku, kde je to všechno navoněné a ty starosti a bolesti světa nás nezajímají, protože prostě s tím se nechci. A to je možná už podlehnutí tomu pokušení. Tak ahoj.